Dále. Dobrý den. Jsem nechal otevřený korála. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tady ředitel? Ne, ředitelka. A vy jste kdo? Já jsem Antonín Blaha. Kamarád mi říká, že Tomáš Hlucho Němec. Němec. Hlucho Němec. To bude špatná domluva, pane. No, pořád lepší než Maďar. Tak co byste si přál? Já jsem přišel na ten internát, že tchání to je překlo za celé do znakový řeči. Jo, vy byste mohl překládat tak maximálně vagóny, člověče. No. Tak, jo, počkejte, překladáte. Překládáte to znakový řeči. No, to je výborný, posaďte se, sedněte si u nás, prosím, no. Na vás zrovna čekám, člověče. Oni už tady byli včera dva. Jo. Ty byli ale už příliš handicapovaný, no jo. Představte si. Jo. Ona si tady sedla, začala prsem mlátit o stůl, on na ní stál a měl rozhořenej deštník. No ona mu chtěla říct, aby šel pro mlíko a on jí říkal, venku prší, no a byla to pravda. Tak to bylo slabší, no. Tak máte nějaký zkušenosti, nějakou praxi, co vy na to, co? Nedáte něco k pití? K pití, voli. Voda není? Ne, jenom... Prosím, vodka. Jenom bolu. Ne. Bolu. Prosím, pane Jensi, ne, já bolu. Když to umíte s rukama. Já potom špatně mluvím, po vodce blbě mluvím. Poslyšte, ale vy mluvíte docela dobře. Já. Máte vůbec potřebnou kvalifikaci na vykonávání podobného zaměstnání? Kvalifikace. No. Kvalifikace... Víte co, já jsem nedoslychlivec. Já neslyším vůbec, ale já odezírám. Já vás vůbec neslyším. Aha. Ale odezírám. A kvalifikace nemám, ale když se přijmete do firmy, tak dostanete do odsocanů, dostanete dotace. Jo, takhle. No to máte štěstí, že jste přišel dneska. Jo, jak to? Protože já končím a jdu na dovolenou. Jo. A jede tak Made, nebo Pane Made. Moři. Voda, slunce. Já. A jedete auto, nebo letecké. Jestli někdo poletí, tak poletíte vy, nepak. Já nikomu nevěřím, jenom po vlastní ose, ose, rozumíte? A jedete přítelkyni, nebo přítelem, nebo tam. Já... S manželkou. Manželkou. Aha, manželkou. Poslyšte, ta vaše znaková řeč je tady velmi svérázná, co? Víte co, pane ředitele, když se přijmete, tak navíc, nejenže dostanete od cestanu dotaza, ano. Ale navíc, tam mě nebudu muset platit ty. Ty, jako víte... Co to děláte, chlape, sakra? My to tady budu mít celý odvody. Jo, odvody nebude platit, odvody. Já to tady budu celý leta, tu firmu. Člověče, já jsem začal od píky. To je bajekna. Poslyšte, nedělejte ze mě kuráka. Bajekne, vy. No, už jste někde pracoval? Já jsem se ucházel o práce, překladatel do znakové letě, ale koužil jsem to v Lidovém domě. Jo. A v Lidovém domě mě nepochopili. To koukám. No. Vy byste tam docela zapadl, jste takovej Lidovej. Ne, on mě vyhodila. Jo, jak se to přihodilo? No, nepochopili mě, já jsem tam přišel a říkám, potřebuji mluvit buď se sekretářkou, a nebo s nějakým kokotem ze strany. Kde jste tam lezl, člověče? No, taky jsem tam lezl. No nic, no tak odvody už jsme probrali. Já musím s váma opatrně, nebo skončím jako moje pobočka v Karlíně tady. Tam byla taky celá pod vodou, no. Tak já myslím, že to spolu zkusíme, co vy na to? To by byla postahodná, to mě plynul do tepláta. Víte co? Takový trošku hr, ale přijďte zítra ráno v 6, co vy na to? On vás ten humor přejde. Já mám moc krát jako pan ředitele. Prosím. Moc krát vám děkuju. Akorát nevím, jestli to z těch 6 týmů, ale protože já neumím odezírat budík. já ho nemusím slyšet. Já jsem slyšel. Já jsem ho neviděl. Tak to zkuste jinak. Dobré, naschledanou. Naschledanou.